Ahoj, vítám vás u dalšího Pokémon Fire Red. Jmenuji se Getfire a vy jste na kanále Vy.cz, jak si můžete přečíst dole pod videem. Pro dnešní díl máme takový jeden hodně velký úkol. Jmenuje se to zabít prvního trenéra stadionu, protože... Protože nás tam jeden čupák nepustí dále. Ano, podíváme se tady, tady chci proběhnout dále a ten čupák mě dovede k Brokovi. No, jak jsem slíbil, minule jsem moc netrénoval, což jsem měl, ale chytil jsem si ty nové Pokémony, které mi chyběly. Chytil jsem si Donkeyho a chytil jsem si Raiče. Raiče mi k ničemu, mám ho tady jenom tak prostě, ale proti kameny mu mě moc nepomůže. Tak, Brok tady má jednoho šupáka. Tak pojď. Ten má dva Pokémony, Donkey. Fight? On má dva Geodudy, takže... Dobrý. Pěkně Donkey. Mám changeovat? Ne, nechám ho tam a ještě ho trochu potrénu. Ale koho tam na něj poslat? Klimáku. Nastal svůj čas. Bude to takové trochu, řekněme, rychlejší, protože bez tohohle se nedostaneme dál. A jak to vypadá, jak to bude? Jo? Tak teď cvičku. Cvička je moje hlavní naděje. I když je ohnivej, což není proti... Aha, to nevypadá moc dobře. Ohnivej není proti zemním a kamenným zrovna nejlepší možnost, ale bohužel, je to nejsilnější Pokémon. A bude muset to zvládnout. Donkey, dobrý. Ta hudba je tak divná, protože to zrychluju, abych ušetřil čas. Tady jsme, ani jsem tam na začátku neřekl, jsme v Pewter City. Tato budova je muzeum, kam můžete vstoupit za 50 pokédolarů, ale nic vám to nepomůže. Pro nás bude důležité, až budeme mít kat si zajícem. A tady získáme Old Embers, čehož si získává Aerodactyl. Tak, já nečekám, že bych dal Broka na první pokus. Ne s tímhle Pokémona, ale možná kdybych měl Squirtla, tak pojď, možná kdybych měl Bulbasaura, tak v pohodě. Ale... Teď tomu fakt nevěřím. Jo, protože ten jeho Onix umí Rock Tomb a je to fakt hodně silný. Takže... Mě tady vyskočila myška. I'm Brock. I'm Pewter Gym Leader. Přesně vystihl moje myšlenky. Říká mi, že na ní jdu, když čekám, že prohraju. Co už. Donkey, to dáš. To by bylo hrozně fajn, kdyby používal... No, dobrý. Každopádně, Donkey... Ne, já nebudu changeovat. Teď to přijde. O, pěkně. Pěkně, Donkey! Ty vole, kámo! Tak to jsem nečekal, že to bude tak jednoduchý. Boulder Badge! Jej! Teď si zatrsáme. More powerful. Use the move Flash outside of battle. Jo, to je HM-ko. Flash. PM 39, to je myslím Rock Tomb. Naštěstí ho na mě nepoužil ani jednou.
Ano, Rocktomb, on ho obvykle ho používá úplně pořád, ale naštěstí teďka byl nějaký retardovaný nebo něco takovýho. Tak já si je zaběhnu olečit a běžíme dál. Donky mu děkujeme. A teď, co mám trénovat teďka? Možná bych si mohl vyvinout vídla. Vidíte na Donkeyho, to je korba, on sám vykosil Broka, jo. To je borec. Chci vyvinout Beedrilla, potom možná Butterfreeho, abych si doplňoval Pokédex. O, tenhle mi dá boty. To mi poslala Máti. Oh, fuck. No nevadí, tady budu kosit nepřátelé, to není důležitý. Brok jsme porazili. Účel dílu je splněn. Moon Cave. Nevím, jestli zvládneme. Možná to akorát připravím přední a do Moon Cave půjdeme příště zase. Já mezi tím... Ne. Tady chci. To jsem tam nechtěl poslat upřímně, ale co už. To příště ani nebudu trénovat, prostě zase někdy natočím díl. Můžete mi napsat, co, jak se vám série líbí, ale právě včera jsem si psal s jedním takovým... No, předevčíra možná. Jsem si psal s jedním takovým týpkem, který se mě ptal, když bude další díl, takže se to asi někomu líbí, děkuju. Skvělé. Ta hudba je hodně otravná, takže... No. Jdu sadit na mrejče. Já mu věřím, že to dá. Pojďte, dej kryta, a paralyzdi to. Pěkně! Rejče, ty vole, to je borec. Jo. To get rád. Ne jako get right, jako ten lolkař, ale jako get rád. Dneska pravděpodobně nechytíme nic nového. Ale zabili jsme Broka, takže to nám plně stačí. Nevolíte policajty, Brok žije. Tail whip, no, tak ten jsem fakt potřeboval. Tak tamhle bucket černom toho, když tak pošlu Charmandra. Toho bych mohl vyvinout, čověč. I saw you in Viridian Forest, teďka už mám nějaký kakuny a tyhle věci, ale... Easy. Caterpie. K. Tak to by asi můj vidle nedal. Já ještě jsem vám neukázal, že mám uloženýho v PCčku Spirou a Pidgeye. Takže si ukážeme, no prostě mám je tam, musíte mi věřit. Protože já jsem si jeden Broka chtěl vybrat na ten tým, někteří byli aspoň trochu efektivní. Měl jsem tam Vidleho, aby ho po případě poiznul. Vidle. Tak. Tam bych na něj mohl poslat. Ještě svýho vidle. Už to není dobrý nápad changeovat to proti vidlovi. On mě teďka otráví nejvíc. On používá ten poison stick a on to má docela velkou raid. Jak může mít na 10. levelu vidleho? To už mám i dávno Beedrilla. Na 17. se vyvíjí v kakunu. A na 10. Beedrilla. Pěkně. Díky, svíčka. Toto je takové nejnější trénování, já říkal jsem, že to nechci přeskakovat. Bývají tady i zajímavější oblasti. Že tam jednou pošlu Vidleho, on se nám rovnou vyvine. Do evoluce Charmandra nám chybí 3 levely. Což taky není zrovna moc, to možná dneska stihneme.
Jo, úplně pořád, jak kdybyste se divili, tak já jsem úplně pořád překvapený, že jsem tak v pohodě dal toho Broka, jo. Já jsem to fakt nečekal, on jenom používal při nejhorším tekli a při tom lepší používal Defense Curl. Jo, takže... hoda jahoda. Dobrý, tak Bakečra máme. A zaplať, za to, že jsi prohrál. You bet me again! $120. Já jsem u toho úplně jak malý kluk, já jsem si to vždycky v mládí hrozně užíval, když se volnoval a tohle. Jinak, k Pokémon Fire série, no pořád se tam objevují nějaké ty dislikey. Nejsem s tím úplně spokojený, ale věřím tomu, že se to někomu líbí. I mě to baví jakože natáčet. Já chápu, že se to nelíbí každému, jako třeba Minecraft. Ale podle mě je to taky fajn. Ty lajky tam taky byly u minulého dílu, skoro 20 lajků, což je hodně dobré na naše poměry. Ono teďka mi přijde, že se nám to, že nám ty lajky lehce klesají. Že například jsme dřív mývali opravdu všude kolem těch 20. A teď míváme, no prostě míň, level 14. O, Ekans, to jsme ještě nepotkali. Ekans, neboli odzadu Snake, anglicky. Kdo by si toho nikdy nevšiml. A Arbok je Kobra, zpátku. Ještě jsem ho netradoval, by ještě byl schopný prohrát. Ne, neotravuj ho! To je... Ty vole, proč? Tak asi dáme jenom střediska, jak to tak vidím. Jinak, toto apps vydá někdy, když já budu pryč. Neboť já jedu ještě na týden do zahraničí, na začátku školního roku. Ne, svíčka umřela. No a... proto tam hodím jedny pixelmony, který už mám natočený, a jedno Pokémon Fire-et. A takže... to uvidíte, než já se vrátím, a až se vrátím, tak pravděpodobně zase něco hodím. Nějaký pixelmony nebo Pokémon Fire-et, to je mi jedno. Nebo i Banish bych mohl, no. Ale na to se tolik lidí nedívá, já se s vámi budu chtít přivítat. Tady je hodně trenérů, dneska. Nebo jako nej tady hodně vždycky, ale... wow. Tam proti tobě teďka budu chytřejší a pošlu tam Pepsilona, protože u toho je mi jedno, když mi umře. Ano, je renamenutý, neptejte se mě, jak se to udělal, ale nečítoval jsem. Dobře ti tak. Takhle. Pěkná pecka. Takhle dává 50, Quick Attack 40, proto používám Tackle a já vím, že se to Tackle, ale... ale pro mě to prostě takhle. Nepoužívej do mě ten strike shoot. Fajn. Critical hit. Tak ani ne, nový level. To by ještě mohl zvládnout Pepsilon, ne? On se vyvíjí, myslím, na někde na 22, nebo tak. To jsou tady ti Pokémoni, kteří se vyvíjou hodně brzo po chycení. I manky se vyvíjí tak nějak kolem 20. Potom, když si někoho chytíte z těch pozdějších, tak se třeba vyvíjí taky dále 40 nebo i později. Jej, Pepsilon nová úroveň. A nový útok? Ne, nový útok nebude. Kakuna. Yes, na Kakuně vytrénujeme. Tady tebe. Ta jejich Kakuna je o hodně slabší oproti té mojí Kakuně, protože ta jejich Kakuna umí akorát Harden a ta moje Kakuna umí ještě navíc Poison State. Jo, takže moje Kakuna je o hodně lepší než ta jejich a já doufám, že ta by mohla být... ne, Kakuna vlastně se nemůže otrávit. Tak teďka uslyšíte hodně otravnou hudbu, protože já celou dobu budu zrychlovat a budu to přemačkávat. Protože to je nejzabavnější souboj ze všech.
ale moje Kakuna vyhraje. A víte proč? Protože jsem ji trénoval já. Get fire, the great. Tak pojď do toho, Kakuno. Teda vidle, Kakuno, ty umři. To skoro je. Horší bylo, kdyby mě došly ty poison sticky. Ještě kousek. To skoro je. Tak taky nějaký kritik by mohl přijít, ne? Už to je skoro. No tak. Ura. No. Zůstaň tam, Kakuro, a drtí tam toho. Pěkně, pěkně, konečně se otrávil. Jo, aha. Jak jsem říkal, no, metapod ani Kakura nemůžou být otrávení. Takže se toho vždycky zbaví. Hele, teď mi to zůstalo nějakou další dobu. Aspoň to dalo ten jeden hit. A nevadí. Jo, teď mu zase dalo hit. Pěkně. Tak, do kterých mám jít? Tady, nebo tady dolů. A tamhle si ukážeme. Tady vidíte to přeškrtnuté keříčky dole. To je berry. Oranberry jsem našel, ano, a takhle se nacházejí berry. Tak, fajn. Ten se mě ptá, co je divného se mnou, že nenosím šortky. Aha. Tady vypadá nějak overpowered. Němej, pěkně, paralýza. On by to mohl dát, i to rajče, na to, že má 6. level. Jo, 6. level a porazí 14. Můj OP rajče. Teď to tady musím někudy oběhnout. A to je škoda, že Pepsil umřel. Tady tebe vyzvu. Už jsme skoro na konci. A tím se blíží konec našeho dílu. Vyzval se tady spoustu trenérů. Co tam měla? Ještě pravděpodobně uvidíme jednu až dvě evoluce. Můžete si typovat čeho. Píšte to do komentáře, ale mi to úplně jedno. Protože stejně se to vyvine hnedka hezky. Brn, ten jsem ještě nepotkal tady v této hře. Nebo jako teďka v tom, co hraju. Co tam poslala? Se nedívám, já to překlikávám. Oh, Nidoran, nice. Tak co, zvládne můj domky porazit Nidoran, když porazil 14. Asi tam umře, ale... Neumírej domky, ne, já bych ho mohl vyměnit, ale on by se zase ty XP moc rozdělovali. Tududum. Já tam pošlu asi svíčku, ať to vyřídí. Fajn. Je tady ještě jeden bugcatcher. O, tak možná si něco chytíme. Tady v tom buši bývají větší pokémoni. A já nemám pizzy. Tak to budeme muset vyřídit svíčka. Ne, já nechtěl použít scratch. No tak dobrý. Já teď neříkám nic moc užitečného, ale to je schválně, určitě. Máku teď ty. Je tohle bude dlouhý souboj, tak já mezi tím se povyprávím ještě něco o vidu. Blížíme se k 500 odběratelů, možná když už je tohle video vyjde, kde těší máme. Každopádně vám moc děkujeme. 500. Je to obrovský kus cesty pro nás. 500, když si představíme 500 lidí na jednom místě. Já vím, že třeba někdo to dá víc už nebo tohle, ale bereme to tak jako, že každý odběratel je jeden člověk. Tak je to hrozně moc a jsme vám moc vděční za to, že prostě se rozhodnete, když nás vidíte, kliknout na to tlačítko subscribe a že vás že se vám tolik zalíbíme. Tu.
tu a máme Beedrilla. Naučí se něco nového, ne? Furia, tak to není moc silný. No a jo, že vás tolik, jako, že se vám tolik zalíbíme, že se na nás chcete podívat ještě znovu. Hrozně nás to jako motivuje. Jsme za to rádi. Tady ještě někdo potom. Já bych ty borce mohl obcházet, ale pro mě je to stará ta expo, že jo? Ne, nech mě utýst. Páně. Jestli tady budou se vypít geové, tak tě nasereš. No, do příštího dílu vám slibuji, že půjdeme do Moon Cave. Tam pravděpodobně strávíme taky jeden díl. A já doufám, že se tam nestratím, protože už je to fakt dávno, co jsem mi dělal. Už se to tady přestává líbit. Tady byste taky měli, myslím, Nidoraně a Jigglypuffové rare objevovat. Jo, k tomu Pikachu, jak jsem ho hledal. Tak já jsem ho pak našel. Aha. Jigglypuff, no, přesně jak jsem říkal. Dobrý. Tak. Já do tebe prdnu pár poison sticků, aby se zakrávil Jigglypuffe. Aha, ono mi stink. To bude nepříjem. A já nemám žádný awakening. Tak už se otráv. Ne, on mi právě disabnul. On mi právě disabnul poison stick. Tak to vypadá Furie tak v normálním Pokémon Fire, protože když ho vidíte v pixelone, tak se vám vůbec nezobrazí nějak. Už jsem disabnutý. Dobrý. Konečně, děkuju. A Furie tak. To už dorazí. Tak co tady zbývá? Tady si... Jo, tak já to asi ukončím. Já to asi ukončím, no příště si ohýlu Pokémony. Protože tady si chytíme snad příště Nidorana, nebo chytím v screenu. Co ještě rozhodnu, můžete mi napsat, abyste si to přáli mi. Jigglypuff. Tak chytíme Jigglypuffa. Aha. Hej, na tom by se dali dělat remix, jak mlička v ten mezerní kruzně. Proč je in love? Tam určitě nemám žádnou holku, kterou bych ho rozdrtil. Určitě ne. Protože já chytám akorát kluky. Hej, já na tom pak začnu dělat nějaký remixy. No tak, slimáku. Pěkně slimák. Jigglypuff, toho chytím holku, protože Jigglypuff kluk je fakt dost rare. Nebo jako najdete ho, ale většina těch trenérů má taky kluky. A když chcete použít tady to, jakoby, aby s vámi propadli in low, tak je dobrý mít holku, že jo? Právě tak, jak jsem se chytal já. Neříkej mi, že má berry. Ne, ty svině. Mám tady nějaký pokybody, no. Ale... Prosím, slimáku. Pěkně. To je! Tak kdo tam půjde?
Vidlo, to je taky sice kluk, ale... Vidle. Poison stick. Jo! Děkuju. Děkuji hlavně své rodině, a pak tady až na poslední místě tomu Vidlovi. Já už asi zkusím chytat. Nakoupil jsem si pokebaly, jste si určitě všimli, než jsem předtím chytal. Asi 7 jsem si jich koupil. Pár jsem... Jo. Jaký jsem měl najít? 5 jsem jí dostal od Touka. A ještě jsem tam žádný nestratil. Jo, a jaký pojmenujeme? Jak pojmenujeme Jigglypuffa? Ano, a pojmenujeme ji... P... T... K... O... U... L... vytvoříme si armádu koulí, toto bude private koule. Fajn. No a to je tak co, všechno, co bych chtěl. A no, říkal jsem, že kluk je docela zásadní, hnedka ho tady mám, ale já si asi nebudu chytat, k čemu. Mám jednoho, to mi stačí. Děkuji vám, že jste podívali na tenhle díl, můžete mi napsat, co si přejete, abych dělal v této sérii, nebo co chcete, abych dělal za jinou sérii. Co se vám na této sérii líbí, nelíbí. Nidoran, fajn? Tak jdeme ještě Nidoran. Ale já už každopádně řeknu a potom už tak rád dopovídám. Tak ten to moc neustál. Musíme věřit, že ho svíčka nezabije. Tak svíčka ho nezabila. I když je to kluk. No. A já vám děkuji, že jste se podívali na tenhle díl, doufám, že se vám líbil, sice byl takový lehce utahnější, ale udělali jsme toho hodně, chytili jsme, porazili jsme broka, chytili jsme dva nové pokémony, dva jsme evolnuli, v těch evolucích budeme pokračovat i příště. Jmenuji k nej, jo, proto mám přezdívku, to bude P-I-C-H-N-A, Pichra. A to je všechno, co se tady dá zároveň chytit. Já vám děkuji, že jste se podívali na tenhle díl. Příště budeme pokračovat tady tím směrem, kde už je jenom pár trenérů a potom vstoupíme do Moon Cave. Ano, přesně tak. Takže já vám děkuji, že jste se podívali a ahoj!